ještě zahraňovat. Dělali proces pro Jindru. Nechají si tak takový zároveň. Kubavička. Věřím, že jsi slyšel Lůžka. Vyznaliště. Rekord. Brna. 2018 drží. Vážní strání. 440. Počkat. Rekord drží. Chyba. Bejmová z Brna 2017, 47 celků. Darby, darby! Davaj! Pojď, pojď, davaj! Pojď! Pojď! Davaj, Jana, davaj! Janece, páni, pojď si! Někdo to vysí,
nadrženým rukou většinou jenom štít prsty odcházejí. Je to snažičku váhu. Vidíme, co máky, ale to je ta váha. Tak, když máky ne. 5 sekund. 10. 11. 13. 14. 15. Žára Modrá, vyznaliště, hod oštěpem, rám 36 2018, 36 2017, důležitá 36,5. Uvidíme, jestli navážná půl výkon, minula. To je velká čísla. Ale to je to.